Vážení občané města Poděbrady, jak již někteří z vás víte, naše město se rozhodlo zřídit u nás službu mobilní rozhlas. Tomuto kroku jsme se rozhodli proto, že chceme být otevřenou a transparentní radnicí, se kterou můžete snadno komunikovat. Jsme přesvědčeni, že je tato služba jedním ze způsobů, jak si společně s vámi můžeme být blíž. Co vám mobilní rozhlas přinese? Přímo do vašeho mobilního telefonu budete pravidelně a zdarma dostávat za pomocí e-mailů a zpráv do mobilní aplikace aktuální informace o dění ve městě. Budete vždy včas vědět o kulturních a sportovních akcích, dopravních omezeních, výpadcích či poruchách dodávek energií a dalších záležitostech, které jsou důležité pro život v Poděbradech. Za pomocí krátkých SMS nebo hlasových zpráv jsme schopni vás také případně informovat o situacích, které mohou vážně ohrožovat váš život, zdraví nebo majetek. Zaregistrujte se do služby mobilní rozhlas a snadno si nastavte informace, o které máte zájem. Je to velmi jednoduché. Zaregistrovat se můžete třemi způsoby. Buď na webu, nebo v mobilní aplikaci, nebo na předtištěný formulář, který je k dispozici na městském úřadě nebo v městské knihovně. Mobilní rozhlas není pouhým informačním kanálem, ale také systémem pro komunikaci s námi. Jako uživatelé totiž máte možnost nám přes mobilní aplikaci zasílat informace o závadách na chodnících, na komunikacích či na veřejném osvětlení, upozorňovat nás na černé skládky, veřejná prostranství, která jsou poničená, či dopravní značení. A v neposlední řadě také na ztracené věci nebo zatoulaná zvířata. Vámi nahlášené závady se budeme snažit odstraňovat v co nejkratším možném termínu. Budeme rádi, když nám pomůžete se správou našeho města. Vaše podněty jsou pro nás důležité a věříme, že společně to půjde lépe. Díky službě mobilního rozhlasu budete mít možnost vyjádřit se v různých anketách nebo k participativním projektům města. Váš názor nás zajímá, jsem si jistý, že dáme společně správný směr budoucímu rozvoji města. Milí Poděbraďáci, registrujte se, ať společně uděláme Poděbrady ještě lepším místem pro život.